Právě za mnou přijel týpek, který se umístil na druhém místě v soutěži Johna Mariánka a upek ten největší chleba na světě. Zdravím, ano, jsem to já, upek jsem největší chleba na světě a si si možná trošku sereš, Steve, ale že seš to ty, tak se ti teda podepíšu. Díky, kámo. Yes, kámo, díky. Díky.